Dle mého názoru uvidíme další postupné to utahování měnové politiky a zvyšování úrokových sazeb. A na konci příštího roku uvidíme tu úrokovou sazbu v rozmezí 1% až 1,75%. Kurz koruny, já si myslím, že takový ten cíl bude okolo těch 24, 50, 25. Dále už bych se jako nepouštěl na nějaké extrémní posilování koruny. Potom podle mě asi možná i zasáhne ta Česká národní banka, nebo budou se ozývat hlasy proti takovému extrémnímu posílení. Česká ekonomika je rozhavená, doběla, trh práce roste, inflace zrůstá taky. Takže řekl bych, středový scénář je spíš to, že centrální banka zvýší 3x, 4x v příštím roce, ale řekl bych, ta asymetrie je spíše ve směru toho, že zvýší ještě více než středový scénář, než by nedělali vůbec nic. Podle mého názoru by mělo pomaličku docházet k pozvolnému růstu sazeb. Česká národní banka v současné době bude muset balancovat mezi rychle rostoucí ekonomikou a vyšší inflací a na druhé straně mezi finanční stabilitou. A přeci jenom rychlé zvyšování úrokových sazeb by finanční stabilitu v zemi teoreticky mohlo narušit. Takže se domnívám, že by mělo docházet pozvolna k růstu sazeb. Sami centrální bankéři naznačovali, že to přirozené tempo by mohlo být jeden hike o 25 bodů zhruba za jedno čtvrtletí. Česká národní banka by měla i v dalším roce utahovat měnovou politiku. Počítám s tím, že bude zvyšovat úroky minimálně 2x v příštím roce. Možná pokud uvidíme rychlý růst mezd a zrychlení ekonomiky ke konci tohoto roku, tak se dočkáme dalšího růstu sazeb již v prosinci tohoto roku. Koruna by měla logicky dále posilovat, ale nebude posilovat asi tak, jak by Česká národní banka očekávala. Myslím si, že jistá překoupenost koruny ji bude stále brzdit a ty zisky nebudou tak agresivní jako v roce 2017. My se domníváme, že Česká národní banka v příštím roce zvýší svoje sazby 4x. Po dvojnásobném zvýšení letos by sazby měly růst 4x během příštího roku. Zároveň bude posilovat i koruna. To může být i riziko, protože pokud by koruna byla moc silná, Česká národní banka by zřejmě tolik s tím zvyšováním sazeb nepospíchala. Celkově ale se dá říct, že zpřísnění měnových podmínek nastane oběma kanály. Jednak vyššími sazbami a jednak silnější korunou.